Dneska, že jsme neprohráli, dneska, že jsme udrželi takovou tu určitou kvalitu, kterou předvádíme v těch venkovních zápasech větší než v těch domácích zápasech. A pokud samozřejmě nebudeme ty venkovní body potvrzovat v těch domácích zápasech, tak to bude špatně. No. Jako bod, ale dneska je asi málo, protože jsme měli na to, abychom dneska tady prostě vyhráli. Máte pravdu, že v poslední minutě nebo těsně před koncem vlastně měli golovou příležitost, ze standardky tuším, že to bylo, se dostali do golové příležitosti. To samozřejmě mohlo dopadnout ještě hůř. Ale já se spíš, mě spíš vadí, že my v těch, já nevím, třech, čtyřech situacích, v prvním počase jedna situace, v druhém počase to bylo víc. Ale mě ani nevadí, nebo vadí, samozřejmě mi to vadí. Ale mě vadí mnohem víc možná to, že jsme měli spoustu akcí zajímavých rozjetých v první poločase i v druhém poločase, který jsme bohužel nedohráli. A to, pokud tady to ty situace nedohrajeme, tak potom těžko budeme vyhrávat. To my prostě musíme tu mezihru před tou finální fází jednoznačně zlepšit a pokud se v tom zlepšíme, tak můžeme potom uspět. Pokud ne, tak to bude hodně těžké. Byla to situace, kdy vlastně jsme věděli, že soupeř má velice dobré standardní situace a opět se to ukázalo, protože byli tady v tom jsou nebo jsou strašně silní a byla to vlastně možná jediná golová příležitost, kterou si vytvořili za celý zápas. O to víc asi nám zatrnulo, že to bylo v nastavení a v situaci, kdy jsme hráli, dohrávali proti deseti a mohlo to být možná ještě horší, ale zase na druhou stranu fakt to byla snad jediná situace, kterou já si uvědomuji, že se soupeř dostal do golové příležitosti. My jsme určitě těch situací měli víc a o to víc mě mrzí, že jsme nebyli schopni z toho vytěžit nějakou branku. Tak já si hlavně myslím, že my jsme i proti 11 hráčům Hradce nehráli špatně a nechtěl jsem ji zasahovat vzhledem k tomu, že ten zápas celkem měl tempo a že z naší strany jsme si dokázali vytvořit příležitosti v těch proti 11. Takže jsem furt věřil tomu, že ta sestava, která byla zvolena, byla správná a věřil jsem tomu, že ten gol dáme právě s tou zvolenou sestavou, která tam skočila v začátku. Stejně jako tady chceme vyhrát. A samozřejmě i vzhledem k tomu, že dlužíme domácím fanouškům hodně, tak prostě si ani nedokážu představit, že bychom měli ztratit nějak. Ale samozřejmě, že ten pro nás ten zápas je strašně důležitý a víme, že jsme toho spoustu zkazili, takže máme co napravovat. Nevíme si odchod, to tam momentálně jsme se nebavili a na příchodech některých hráčů pracujeme, uvidíme, jestli to dokážeme dotáhnout. Jsou posty, které bychom rádi posilili, jsou hráči, které bychom rádi chtěli, jenomže dneska tím, že někteří třeba postoupili do Champions League, některé kluby, některé třeba jsou někde výš, než jsme my, tak ani třeba možná ti hráči, když můžou hrát proti Barceloně nebo proti Bayernu, tak zase ta ochota toho, aby přestoupili do Baníku, možná není tak velká, jako kdyby třeba tu skupinu nehráli. Takže ono je to pak těžké na tom trhu, že jsou třeba 4-5 mančaftů, které ten kádr nebo ty hráči, kteří tam jsou velice kvalitní, ale momentálně prostě pro ně je Champions League něco, co možná už nikdy nezažijí, nevím, jakým přátel zažívají každý rok, ale možná by to nezažili a proto možná už není to tak třeba horký, jako to třeba možná mohlo být před tou kvalifikací, kdyby se třeba nepostoupilo. Takže samozřejmě, že na tom pracujeme, samozřejmě, že se bavíme o některých hráčích, i třeba o tom klubovi jsme se bavili, to já netvrdím, že ne, to já prostě nebudu lhát. Tak nelžu, že jsem taky tu flašku hodil do prostoru, kde nikdo nebyl, to jsem taky nelhal. Takže z toho pohledu jsou jednání, které probíhají, víme, že na to máme kolik? 3 dny? 3 dny. Takže samozřejmě, že se může stát, že někdo přijde, ale není to tak, že bych já vám dneska řekl, ano, dneska máme podepsaný od toho a toho, zítra bude už na tréninku, prostě tak není. Takže já vám tady nebudu říkat něco, co se ukáže, že to není pravda.